Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je po velmi dlouhé době jeden z nejvýznamnějších českých politologů, pan doktor Zdeněk Zbořil, který ovšem je na blacklistu mainstreamových médií. Takže, pane doktore, vítejte a jsem rád, že se zase vidíme. Dobrý večer. Děkuju, dobrý večer. Asi na první téma bych se zastavil u té schůzky Biden-Putin, protože já jsem nevěřil tomu, že se to jako uskuteční. A jak vy se na to díváte? Vidíme, že to určitý, takhle nikdo neví, co se tam povídalo, že jo? Ale určitý výsledek to má, pro mě bylo pozitivní, že okamžitě potom, po té schůzce se obnovily diplomatické styky a že si zase poslou vzájemně diplomaty. Jestliže jde diplomati do těch států, tak to vypadá, že to nebude válečný konflikt, z toho jsme měli všichni strach. Jak to vidíte vy jako odborník, pane doktore? Já se musím přiznat, že také dlouho jsem si myslel, že k té schůzce vůbec nedojde, protože se tak jako bývalo před zvykem, před schůzkami vrcholných představitelů politiky Spojených států a Sovětského svazu v letech studené války, vždycky došlo k nějakému incidentu v předvečer. Vzpomeňme na Paříž a sestřelení U-2, kdy už prezident Eisenhower a Nikita Sergejevič Hrušov se procházeli po Champs-Élysées. Pravda je, že tehdy to ještě bylo možné, že nemuseli jezdit po opanceřovaných autech, ale prostě z té schůzky se šlo vždycky před Reykjavíkem a vždycky se nějaké služby, nechci říkat jenom, že to byly ty americké, možná, že i to bylo z jiných částí světa, se snažili, aby tu schůzku buď ovlivnili, anebo aby ji dokonce překazili. Takže já až do posledního dne jsem čekal na to, jestli nevybouchnou nějaké vrbětice u Washingtonu, nebo jestli se nestane něco podobného na jiné úrovni. A skutečně mě překvapilo to, že k tomu došlo, že vlastně se zdá, že ten boj mezi bezpečnostními složkami, a tím myslím armádu na jedné nebo druhé straně, a zpravodajskými službami, běží stále stejný boj. Jedni se připravují na válku, kterou nechtějí, a ty druzí vytvářejí ty komplikované situace mezinárodně politické, aby mohli ze státních rozpočtů čerpat peníze na svoje extravagance, nebo jak bych to řekl slušněji. Ale, aby si měli vojáci s tím rád. Ano, aby, no, je to jeden můj kamarád, shodou okolností je to profesor Fila Philadelphia, UPenn University, Peter Steiner, říká, se nad tímhle moc nerozčiluje a říká, to je závod krys a myslí tím, že to jsou dva sektory ekonomiky, které neprodukují žádné peníze, ale které žijí z dotací ze státního rozpočtu a jde o to, kdo těch drobků získá pro sebe nejvíc. Ale ještě k tomu vlastnímu průběhu. Já jsem byl taky nejistý, když jsem si přečetl ten rozvrh cesty Joea Bidena, co vlastně chce projednávat. To byly zastávky na 2,5, na 4,5 hodiny na různých místech. Někdy to mělo až komický charakter, jak ta nová paní Boris Johnsona říkala, že si připadá, když byla na G7, že si připadá jako na svatbě, že to má takový zvláštní festivalový charakter a skutečně se tam odehrávaly věci, které by člověk neočekával na úrovni představitelů 7 takzvaných nejmocnějších, ekonomicky nejmocnějších států světa, ale proto jsem také byl, nebo se mě vkrádala
taková nepříjemná myšlenka, zdali vlastně ta cesta do Evropy Joe Bidena není jenom spanilou jízdou, která ho buď má představit, anebo on se s tou Evropou chce rozloučit. Víte, to jsou ty, prostě já tím chci říct, že spekulativní možnosti byly té otevřené všechny. Ano, a pak se to tedy nějakým způsobem projevilo, takže my přesně tedy víme, že tam seděli spolu 4,5 hodiny, že část toho rozhovoru byla intimní a že se, což považuji za téměř nejdůležitější, že se sice mluvilo o kyberbezpečnosti, ale že se nemluvilo o Číně. V žádné té tiskové konferenci, v žádných stran nepadlo slovo Čína, takže my zkušení na lostech světové diplomacie víme, že to bylo zřejmě to hlavní téma. Běma, přesně ta, tak, ano. A myslím, že to jediný člověk u nás, protože neberu to zpravodajství třeba České televize nebo i to těch mainstreamových médií zcela vážně, tak jediný, kdo se s tím dokázal vyrovnat, byl, nebo kdo na tento téma upozornil, byl velvyslanec České republiky ve Washingtonu, pan Kmoníček, který dokonce to řekl skoro otevřeně, na diplomata až otevřeně. Já jsem se v tom svém komentáři k tomu publikovaném někde jinde, tak jsem říkal, že ta Kissingerova teze, že Spojené státy nemají přátelé a nepřátelé, že mají jenom svoje zájmy, tak jsem to jenom rozšířil, že to samé má ale také Ruská federace, že jsou to obě země, které... Ale tím jsem se snažil vyklouznout z toho problému, zda o tom vlastně něco víme nebo nevíme. A teď se zdá, že krok za krokem se dovídáme další a další věci. Návrat ruského velvyslance do Washingtonu je samozřejmě symbolické heslo, ale je to stejně symbolické, jako když odjížděl, tak to vypadalo, že na druhý den už bude vypovězena válka. Že jo. Tentokrát tedy to jde opačným směrem, ale ještě nevíme, jak na to, pardon, jak na to budou reagovat ty ostatní zájmové skupiny, které si něco možná marně od té schůzky slibovali. Rozhodně zklamání to přineslo některým lidem ve vedení nebo v silových strukturách Ukrajiny. Zajímavé je, že se na to reaguje paralelně vlastně turecký prezident Erdogan, ale úplně jako jiným způsobem, než by očekával Senát parlamentu České republiky, který dopředu už věděl, jak to dopadne a kdo tam vyhraje a kdo prohraje a kdo s kým zatočí. Takže těch postupných objevů toho, co se tam vlastně stalo, je stále přibývá. Samozřejmě tam musíme opomenout takové ty hlouposti, jako že někdo vydělává peníze na tom, že rozebírá řeč těla obou prezidentů. No to je sice někdy může být zajímavé, ale víme, že pan prezident Biden vypadá tak, jak vypadá. A samozřejmě Vladimír Putin taky hraje tu svoji hru zdatného chlapíka. Navíc ještě před tou schůzkou si zahrál hokej s ruskými nebo sovětskými internacionály a dokonce tam měli pana předsedu Mezinárodní hokejové federace Fázla, který tam mluvil rusky. Nejenom, že nějaký zdravství a da svidáňa, ale on skutečně měl projev v ruštině, takové, řekl bych, i lepší než
naši někteří prezidenti. A takže to teatrum, které se tam odehrávalo, je zajímavé, ale hojně komentované a dost, ale z větší části, domnívám se já, smyšlené. Pro mě je třeba důležitá informace, že strávili také nějakou dobu, dost relativně dlouhou, v intimním rozhovoru. To znamená, že si asi vyprávěli, jak vycházejí doma s rodinou, ale předpokládám, že to je právě to sdělení. Tam se mluvilo o tom, co vám nechceme říct. Přesně tak. A to, jak v dnešním zpravodajství, běžném zpravodajství v českých médiích se píše o tom, že byl, že Biden schválil Nord Stream 2 a že došlo k spojení, že došlo k potvrzení spojení politiky Spolkové republiky Německo a Ruské federace. To už je za hranicí těch spekulativních možností, i když samozřejmě, kdo trošku zná dějepis a vztahů mezi západoevropskými zeměmi a ruským státem, a záměrem používám to slovo ruský stát, protože oni mají jiný v Rusku málo platné, stejně jako v Číně, tam je to ještě markantnější, mají jiný vektor času než ve Spojených státech. Jo. Málo platné těch 200 řekněme dobyvačných let Spojených států je málo proti pohybu na území dnešní Ruské federace nebo i bývalého Sovětského svazu, kterou přeci ovládali kupci a vojáci. Že jo? A to, že církev stavila někde nějaké kláštery, to byly kláštery kolonizační a dost často to byly také vojenské pevnosti. A ty hranice Sovětského svazu a i Ruské federace byly jednak pohyblivé. Poprvé je fixoval osobně vlastně Josef Vissarionovič Stalin v té přípravě ústavy roku 35-36, kde on osobně tam překresloval ty hranice třeba mezi Uzbekistánem a Tadžikistánem na úkor jedněch proti druhým. Ale ta pohyblivost hranic přinejmenším od Ivana Hrozného, od toho začátku 16. století, kdy vlastně se taky objevuje administrativně zvládnutá diplomacie. Ty psané smlouvy, a tady existuje někde uložená encyklopedie OSN, která je už tedy zastaralá, je z roku 94, ale na cigaretovém papíru jsou tam tisíce údajů o všech možných smlouvách na celém světě. A když si tam najdete rusko-čínské vztahy, tak skutečně někdy od toho roku 1530 se tam uzavírají smlouvy o vymezení hranic, o vracení zajatců, které při nějakých konfliktech byly jednou nebo druhou stranou zajaty, a také o vracení zběhů. Jo, sice neznali tehdy ještě, Ivan Hrozný ještě neznal pana Navalného, ale ten moment té výměny přátel, nepřátel, a
koho za ně považujeme, ten je starobylej. A ono, ta pohyblivost hranic, ona je samozřejmě daná přírodními podmínkami. Já proto tvrdím, že třeba Ruská federace se nedá obsadit, že se do ní může vtáhnout jakákoliv armáda, ale která tam nějakým způsobem se adaptuje na místní poměry nebo se tam rozpustí v těch neuvěřitelných dálavách, který ti naši lidé, kteří cestují tak maximálně mezi Kyjevem a Moskvou anebo mezi Sankt Petersburgem a Krymem, tak je nedokážou odhadnout. Dokonce i ta velká sibirská autonomní, nebo se jmenuje vlastně Sibirská republika, je, tedy ta je přeci větší než celá Evropská unie a ty její hranice nejsou pevně definované. Jenom připomínat, když letíte od nás na nejvýchodnější část Sibiře, ano, tak je tam 7 časových pásem. Ano. Překonáváte, to je neskutečná vzdálenost. 7 časových pásem. To, ale já jsem pracoval v Koreji a musel jsem se vracet během roku minimálně 2x do Prahy, takže jsem 4x letěl přes Sibiř. Hmm. A to ještě se tehdy nesmělo přes Čínu, a muselo se na Japonsko přes sibirskou vrchovinu a pak letíte 6 hodin, kde nevidíte známku lidské činnosti. Až u řek, u velkých řek něco zaznamenáme, pak se blížej za Uralem a před Uralem ty, já nevím, jak se tomu říká, ty pumpy čerpací na naftových polích. A sem tam nějaké místo, které vypadá jako sídliště a nebo dokonce i kousek silnice, která vede do neznáma. Ta je vede někam do lesa nebo kam a tam ji někdo přestřihne po pár kilometrech a skončí. Ale co je na tom důležité, je, že tam ten geografický nebo politicko geografický pohled na ty dálavy Sibiře je hodně podobný jako v Severní Americe, myslím v Labradora, Kanadu a Aljašku, ale také ty, protože ty velké řeky, je jich tam tedy víc a jsou mohutnější, tak ještě každý rok tečou jinak. Nedávno někdo na Arte evropském ukazoval povodí Amuru, který má zvláštní takový tok, ale já jsem vůbec netušil, že Amury jsou dva, že se rozpojí a spojí. A na konci toho geografického rozboru té oblasti, která zase je přinejmenším velká jako Francie, Spolková republika, Německo a celá střední Evropa, takže se zase tam na jaře ta řeka teče jinudy. A já jsem kdysi jako student z filozofickou fakultu byl pár kilometrů za Moskvou v Kolomně a tam jsme přijeli k řece, řeka Oka se jmenuje, známá tedy, a přijeli jsme k takovému mostu, pontonovému, dřevěnému, ten byl jak ilustrace do románu třeba Turgeněva nebo nějakého spisovatele 19. století a to byly dřevěný pontony, loďky s dřevěným zábradlím a s tou plochou, po které se přesouvali lidé, ale taky náš autobus. A když jsem se ptal, proč zrovna proč se tam nepostaví ten most pořádný, jako na nějakých pylonech, tak oni mě tam říkali, ty naši průvodci, že to je dost těžký, protože je to, jak by řekl Švejk, lauter rovina a na každém jaře ta řeka teče jinudy. Takže by museli ty... A že je to sice mělká řeka, ale prostě
teče jinudy, takže se vyplatí to, mít to pohyblivý úložiště toho rostu. Vrátíme se teďka, pane doktore, k tomu Bidenovi s tím Putinem. Zaprvé teda hmatatelný výsledek, výměna těch diplomatů, vyslanců, ale druhá věc, americké torpedoborce, ty asi nepamatuju ty jména, se otočili a přestali pokračovat přes Středozemní moře do Černého moře. Ano. Ale anglický tam právě, jak se dívají na tento v podstatě summit Angličani? Protože vím, a víme to všichni, kdo se o to zabýváme, že anglická politika v podstatě ovlivňuje i tu politiku americkou. Ano. Protože z londýnské city vládne americkému Manhattanu. Ano, ano. Je, samozřejmě pro mě je ten problém v úpadku britského koloniálního impéria vlastně jasný. Jak to těch 200 let britského koloniálního imperialismu je vlastně za náma. No. Ale v 50. letech 20. století, zhruba okolo toho roku 55-57, se změnila strategie toho britského expanzionismu s představou tedy obnovy impéria zcela významně. Ten přechod na... Všimněme si, jak to vypadá v zemích, kde je britský vliv významný. Všude mají vliv na policii, armádu a ministerstvo financí. Finance a silový ventil. Ano, takže tam je, a pokud se někdo to nepochopí, tak dost často dochází k různým vojenským převratům a k různým politickým změnám, za kterými se ale nemusí hledat kroky britské vlády, ty jsou až takovou garancí zájmových, já bych řekl, dokonce nadnárodních korporací, které ale realizují své zisky v prostřednictvím britských bank. Tam je, to je úplně jaksi nová situace od konce 50. let a stále se, a také si všimněme, že ty poslední provokace proti Ruské federaci, ta aféra pana Skřípala a jeho dcery, poslední případ Litvinenko a já nevím, které další bychom ještě mohli jmenovat, tak mají souvislost téměř výhradně se zpravodajskými službami Velké Británie. Takže předpokládám, že i já nechci v tom hledat nějakou nostalgii britské vlády a touhy po impériu, která například ještě u Winstona Churchilla byla celá z Říma, ale ve Velké Británii si pamatují, jak dopadly při krymské válce, kterou v podstatě vyhráli, ale díky následujícím konferencím prohráli. Nechci říkat, že si pamatuju, jak nepomohli příbuznému z rodu královny Viktorie Nikolaji II. A neochránili ho před fyzickou likvidací bolševiků, včetně celé jeho rodiny. Jistě existuje také vzpomínka na to, že ještě v roce 1937 britští konzervativci a mezi nimi Winston Churchill byli ochotní válčit proti Sovětskému svazu prostřednictvím Velkoněmecké říše a skutečně Mnichovská konference se odehrávala v tomto duchu, ale no. pak zase víme, že ta, když
Winston Churchill říká, že na ochranu impéria jak si uzavře smlouvu i s ďáblem. Takže to trvalo jenom do konce té druhé světové války. Jakmile v Evropě válka skončila, tak okamžitě britská armáda nastupuje v Indonésii a v bývalých svých koloniích v jihovýchodní Asii a snaží se pod záminkou odzbrojení zbytku japonské armády, tak snaží se tam restaurovat nějaké své sobě sympatické politické režimy, ale za velký úspěch považuje Winston Churchill před tím jeho vyhlášením, prohlášením o spuštění železné opony, tak vlastně považuje zrušení komunistické internacionály. K tomu došlo skutečně na základě dohody Winstona Churchilla s Josefem Vissarionovičem Stalinem v roce 1943. A pro Stalina to bylo dokonce i výhodné, protože on mezi tím už fyzicky zlikvidoval ty nejvýznamnější postavy komunistické internacionály, Zinoviva, Kameněva, Trockého, že jo, a vytvořil nový mezinárodně politický systém, který se neopíral o myšlenku světové revoluce, ale o myšlenku vybudování socialismu v jedné zemi. To znamená jakousi nacionalizaci té světové revoluce ve prospěch. Kdybych to řekl úplně natvrdo, tak prostě žádná komunistická internacionála nám nebude řídit a zakládat komunistické strany, ale bude to dělat ministerstvo zahraničních věcí Sovětského svazu. Taky si všimněme, že po roce 1945 téměř nevznikla, alespoň v Evropě, s výjimkou někde Guatemaly nebo někde, jediná komunistická strana. To jsou podle názvu samozřejmě, to jsou dělnicko-rolnické strany a jedině čínští komunisté a korejští komunisté si udrželi tu nostalgii, ale to bylo díky tomu předválečnému vzniku těch politických stran. Ale po roce 1945 nevznikají prostě politické strany a Stalin to osobně doporučuje, aby nevznikaly, aby vznikaly ty socialistické, no, protože chtěl, odpovídalo to jeho nové politice. A ta nová politika byla ale také reakcí na tu britskou politiku. Ta britská koloniální politika se hroutí až po neúspěchu v Malajsku, kde to bylo stejně brutální jako pomalu za japonské okupace a tak dále. Takže já myslím, že kdybychom to chtěli zkrátit, samozřejmě je to velký téma, britská zahraniční politika v posledních letech, třeba po tom roce 1990 a po změně administrativní struktury Sovětského svazu, tak je to na dlouhé vyprávění, ale je to zajímavé vyprávění. A mě překvapil ten už vzpomenutý povýšený tón novomanželky Borise Johnsona, když zesměšňuje tu G7, protože tam je trošku té pýchy britské velko imperialistické říše, nad kterou slunce nepadá. A ono totiž, když si vezmeme tu mapu britského impéria třeba z roku 1918, ona je to zrovna šestina světa, později byl Sovětský svaz. Byl samozřejmě ta kvalita těch geografických podmínek je různá, ale ten prožitek
odcházejícího impéria nebo odcházení ze slávy, ten je tam možná i srovnatelný s tím, co třeba v době Jelcinově zažívali ty nástupnické osobnosti Sovětského svazu. Ano, ono, přitom já bych řekl, že oni ty Angličani samozřejmě už nemají ty snahy obnovit nějaký impérium, ale na druhou stranu nikdy nepřestali usilovat o získání, oni už to chtěli před 200 lety, o získání nerostného bohatství Ruské federace, protože veme si, kam dali za ty občanské války, kam poslali intervenční Angličani, intervenční do Vladivostoku, na východ, tam, kde jsou suroviny. Ano. Tam šili i Američani. No, to souviselo samozřejmě s tím, že se cítili ohroženi i v koloniích, že jo. Navíc nezapomeňme na tu velkou sféru společné prosperity, kterou zakládají Japonci na konci 30. let, která byla velmi úspěšná. Ty bývalé kolonie britské, holandské a francouzské vítají Japonskou. To se pak samozřejmě změní časem, když se zjistí, že to japonské císařství má stejné zájmy jako Velká Británie, jenom měli hůř vycvičené technický personál a byli brutálnější v tom vymáhání. Ale pravda je, že když si vememe, že 14 zemí se zúčastní té takzvané zahraniční intervence v občanské válce v Rusku, tak a že zhruba 14 zemí evropských vyhlašuje sankce a že vlastně i dneska jsem viděl ten film o tažení Napoleona na Rus, takže my vlastně si myslíme pořád, že tam táhli jen Francouzi, ale tam byl jedna kníže Schwarzenberg se svými 30 tisíci vojáky, ale tam bylo Francouzů asi 345-350 tisíc. 3/4 milionové armády. Ano, a to všechno ostatní byli lidé Holanděnů. Tam byla spousta, že, který byly asi jako námezdní síly, ale byly to země, byly to armády ze zemí, které musely mít nějaké státní krytí. Ty musely mít nějakou státní garanci, aby ta armáda tam někam mohla vtáhnout nejenom tedy v roce 1812, nejenom v roce 1918 nebo 19, ale dokonce těch 14 zemí tam taky táhlo v roce 1941, když už máme to výročí. Ale to, že se některé země z toho dokázaly vykroutit, jako Frankovo Španělsko, že tvrdili, že nemají oblečení a slovenská první divize byla rozmetaná, ale nicméně pak znovu postavena, ale jaksi došli až ke Stalingradu, ale jenom jako ve funkci strážních služeb, protože jim jaksi nevěřili. Ale ten konec konců, já si, když už jsme se dostali tak daleko až k tomu výročí plánu Barbarossa, tak ta otázka, proč Hitler vlastně takto změnil ty svoje politické plány, je samozřejmě jeho fanatismus, to je samozřejmě, ale taky jde o tu Ukrajinu, o tu obilnici Evropy. Nezapomeňme, že rok 1940 je poprvé po Velké říjnové socialistické revoluci zvýšení produkce obilovin na úroveň roku 1913, ale také
jde o ten Majkopa Grozný a o ta naftová pole a další místa, kde se předpokládalo nějaký ekonomický profit. To, že to měli špatně odhadnuté, to je druhá věc. A to, že Hitler to jistě ovlivnil svým osobním rozhodnutím, řekněme, fanatickým, tak je pravda, ale ten tichý souhlas, který k tomu vlastně dali i ty evropské státy a počínaje Mnichovem, tak ten samozřejmě tady stojí taky za pozornost. Jen... Ještě jedna věc, pane doktore, abychom na to nezapomněli. Já se v to taky zajímám, takže je zajímavý, že jakmile odletěl Rudolf Hess do té Anglie, tak oficiálně ho zavřeli, nikdy se ho nechtěl bavit, ale okamžitě přestala Battle of the Britain. Ano. Přestala se dělat ta operace Lone. Ano, ano. A otočilo se to na východ. Ano, ano. Otočilo se to proti Rusku. Proti Rusku. Zeptám se vás, neměl přece ten Hess toto za úkol? Já si to myslím. Já jsem dokonce bych řekl, že jsem o tom přesvědčen, ale mám málo důkazů. Mm-hmm. A protože ta britská historiografická produkce dělá všechno proto, ale to už od Norimberského procesu, aby se tento předpoklad eliminoval. Proto ho nepustili. Přitom byl pod kontrolou vlastně spojeneckou, takže zase bylo obtížné ho zavraždit, ačkoliv si pak spousta obdivovatelů Rudolfa Hesse myslí dodnes nostalgicky, že byl, ale to nechme stranu, ale je pravda, že britská komandos likvidovala na konci druhé světové války nejenom určité skupiny, s kterýma spolupracovala například v Řecku a pak s nima bálčila na život a na smrt. Ale třeba v té partizánské skupině, která likvidovala Benita Mussoliniho, přeci byli dva experti z Velké Británie. A on ten... Možná, že ten Benito Mussolini musel zemřít právě proto, že příliš mnoho toho věděl o 30. letech britské politiky. U nás se o té Clyden Set, o té skupině okolo Lady Astor, kde se scházely podivuhodné postavy a jistě obdivovatele Adolfa Hitlera, ale lidé, kteří také vlastně mohli něco prozradit o tom, o čem se tam, jak se tam jednalo třeba o Československu. Jan Masaryk byl člověk, který se do toho Clydenu, sice ho zvali do Buckinghamského paláce a do zahrad královských a, nebo za přítomnosti královské rodiny, ale do té politiky, do tam, kde se scházeli ty britští ministři zahraničních věcí, tam on se nedostal. Kde se vařila polívka. No, politická. Ale víte, zase tím, že tam poletoval s tou svojí podivnou letorou a vymetal kdejakou společenskou událost, která s tou politikou přímo nesouvisela, ale mohl se tam lecos dozvědět, tak on byl taky výhodným terčem pro britské zájmy, aby nemluvil. A ta paní Kadečková, Jandečková, pardon, která napsala tu, přišla s tou verzí, že Jan Masaryk byl zavražděn agenty britské zpravodajské služby, tak ona se snaží být důvěryhodná, netvrdí to jednoznačně, ale dává to jako téma k uvažování a je zajímavé, že se
od dob Václava Noska, který byl tehdy ministrem vnitra, ta záležitost uzavřela. Pan Václav Nosek zakrátko na to byl sesazený a zemřel. A ten a otec toho jednoho z těch potenciálních účastníků té sebevraždy Jana Masaryka, myslím, že se jmenoval Bozděchovský nebo tak nějak, byl sice odsouzen jako anglický špion někdy v roce 51, ten spis byl uzavřený, Antonín Zápotocký jako prezident mu udělil milost a Antonín Zápotocký vyznamenal jeho otce řádem práce a ponechali ho ve funkci profesora na, myslím, stavební fakultě. Já jsem tu knížku četl, ale nenosím to v hlavě, protože jsem to nepovažoval za důležité, ale s tím, jak jsme přišli na to, že jaká byla zahraniční politika Velké Británie po válce a jaká je dodnes, tak to je v té souvislosti to potřebuje trochu osvěžit, protože on vlastně Jawaharlal Nehru, zakladatel nezávislé, tráví válku v britském vězení, a kde napíše, které bylo tedy jistě příjemnější než nějaké německé vězení, ale tam se píše svoji knížku Objevení Indie a na konci té knížky cituje Lenina. A z důvodu jaksi protibritského indonéský prezident Sukarno obdivuje Adolfa Hitlera v 30. letech samozřejmě, protože je protiholandský. A mnoho Číňanů dodnes, když vzpomíná na takzvané století ponížený, tak si všimněme, že na prvním místě těch, kteří nejvíc ponižovali, což znamená vykrádali národní bohatství, je Velká Británie a Francie. Pak teprve přichází také Německo a Spojené státy. Ale my to dokonce známe i od Voskovce Wericha, že Hughesova kancelář tam sděluje, že Anglie události sleduje a ta loď, co k Číně pluje a co Šangaj ostřeluje, že jenom manévruje. A to je nějaký rok 26-28 nebo možná počátek 30. let. No a teďka máme ještě čas, takže vrátíme se zpátky do České republiky teďka. Vy jste tady zmínil náš operetní senát. Ano. Já tvrdím jednu věc, že lidi nadávají na senát, jaký má složení, ano, protože tam jsou tajtrlici, ale neuvědomují si, že je to jejich vina, protože tím, že nechodí volit, no tak se tam dostanou tyhle ty lidi. Ale mě by zajímalo, pane doktore, váš názor na senát jako instituci v našem 10-milionovém státečku, jestli potřebujeme mít dvoukomorový parlament, nebo ne. Já myslím, že to je velmi drahá instituce. Ne, já si myslím, na rozdíl od mnoha jiných, že senát je důležitá instituce a že má svoje místo v systému poměrného zastoupení. Dokonce i s tím rozdělením těch volebních systémů na poměrný a většinový. Ale protože jsem si zrovna nedávno přečetl krásně přeloženou do češtiny poprvé knihu Erasma Rotterdamského Jak vychovávat křesťanského vladaře, tak jsem přejal tamnější názor, nebo názor Erasma Rotterdamského tam citovaný, že prostě služba lidu nebo služba zemi má být pokud možno bezplatná.
že má být čestná, že mají být samozřejmě hrazeny jim nějaké náklady spojené s výkonem, ale že to má být vykonáváno zdarma. Ne za základní gáži okolo 60-90 tisíc a nedávno to, nevím, jestli to dokonce o tom nemluvil, ovšem v nadsázce prezident Zeman anebo někdo jiný, ono by opravdu stálo za to dohodnout, že ten Senát by mohl fungovat, ale podobně jako horní sněmovna ve Velké Británii. Nebo římský Senát. Ano, ano, že by byl skutečně to tím kontrolním mechanismem, který má samozřejmě omezené ty kontrolní pravomoci, ale hlavně by ti lidé to dělali z lásky k národu. Ano. A mohli by to být senátoři klidně, ne od 40 let, ale až od 50 let. Oni by se nespouštěli se svými sekretářkami a nechodili by za nima do sprch, ale jako ti mladí popletení, opojení mocí, ale tu práci by dělali ne jako přilepšení k penzi, ale jako účelově. Věděli by, že tam jsou proto, aby vykonávali tu kontrolní činnost, byť v omezené míře, a aby si, a pak by nevadilo, že je volí, že se tam někdo dostane s 8 000 preferenčními hlasy, nebo dokonce jenom celou hlasy. Někdy i jenom hlasy. Slyšel jsem krásný názor, pane doktore. Jak by to vypadalo, kdyby se rozhodlo, že Senát bude čestná funkce neplacená? Senátoři by se ušlapali. Ano. Jak by utíkali. Ano, ano. Ale já si myslím, že by se našlo zase spousta lidí, kteří by to vzali vážně. A byl by to opravdu klub senátorů nebo klub seniorů, kteří mají nějakou životní zkušenost a politickou zkušenost. A zabezpečení. A nemusí se starat o to, jestli si někde přivydělají. A víte, jeden můj kamarád mě vyprávěl, jak šel po chodbě na Stanford University a tam se díval jen tak ze zájmu na vizitky na dveří, kdo tam je. A tam byl Kissinger a prostě bylo tam asi 10 ministrů zahraničních věcí a dveře byly zavřený, on tam někam chtěl zaklepat, oni ho tam bylo zavřeno a on se ptal svého kolegy, tam místního profesora, co tam vlastně dělají ty lidi. A on tak v žertu říkal, no nic, ty sem chodí jenom na oběd, sednou si ke stolu a o něčem tlachaj a někdy pozvou taky ty profesory tady místní a vyprávějí si s nima o něčem jiném. A pak odejdou a v podstatě za to nemají víc než ten oběd a nějaké drobné prebendy. Ani ne nějaký platy za expertízy. Ale jsou blízko politiky, dovídají se věc, nenavrhují přímo řešení těm lidem, ale doporučují jim názory. A to si myslím, že by mohla být, to je vlastně funkce seniorů na té univerzitě, tak řekněme jim v českém prostředí senátoři, kteří by tam mohli být pokud možno od určitého vyššího věku, než je 40 let a mohli by mít tuto honorární, pravda, trošku ornamentální funkci. Oni by to auto taky mohli mít a ten oběd ve Valšenské hospodě, nebo kde to tam jedí, za snížené ceny, ale nemuseli by se handrkovat o to, jestli mají mít každou tramvaj zaplacenou ze státního rozpočtu, nebo vejlet na Machu Picchu, nebo tam to jezdějí a takový. Ať tam jedou samozřejmě, aby to přijal, ale za svý. Přesně tak. Myslíte si, že by ten Senát vůbec fungoval, kdyby byl to? Ale druhá věc,
jste tam zmínil jednu důležitou záležitost. Zvýšil byste věk pro senátora na 50 let třeba. Třeba. Souhlasím. Zeptám se jinak. Dneska máme plnoletost v 18 letech a volební právo v 18 letech. Ano. Jsou tady poslanci sněmovny, především KDU ČSL, to prosazují, kteří horují za snížení věku na 16 let. Já volebního věku. Já jsem zásadně proti tomu naopak. Já bych, a to je moje otázka, co by si tomu říkal, já bych zvýšil plnoletost na 21 let, jako to bylo v první republice, aby ty lidi, že v těch 21 letech přece jenom už trošičku pobrali toho rozumu než těch 18. Já to vím podle sebe. Ano, ano. Jak na to? Jak se no, na to díváte? Máme 10 minut. No, podívejte, to je tak trošku je to záležitost taky pro sociologie a demografii, že jo? Protože navíc ty nápady, proto to propaguje ta KDU ČSL, se tady objevily z Rakouska, kde ovšem tam to bylo plodem toho parlamentního politikaření, ne rakouské politiky. Jo? Toho, co Masaryk nazýval politikařením, to znamená toho handrkování se o místa a obročí, tak jak bylo za Rakouska zvykem. Ale samozřejmě se to bylo v okamžiku, kdy se najednou zjistilo, že by ty příští volby mohl vyhrát někdo jiný. Jenomže to je taková velmi krátkozroká úvaha, protože nikdo neví, jak ty příští volby skutečně dopadnou. A tak jako se vojáci nemají připravovat na válku, která už byla, tak se nemají spoléhat politici na výsledky voleb, které už proběhly. A ten věk je, to je skutečně, řekl bych, záležitost pro sociologii a ti, co dělají sociologii, politiky, protože není to snadné rozhodnutí. Já tedy, tam se na to Petra Kampla. Ano, já jsem osobně se domnívám, že by to mělo být vyšší, že by to já mělo být to myslím, za o těch 21 let, a že by, ale mělo souviset právě s vyšší plnoletosti a s dalšími. Ne, není to zase tak jednoduchý rozhodnutí. Ne, není to jednoduchý. Já ale, vím, že to není. Ale já bych jaksi člověk, který nemá a nikdy neměl ambice působit v politice jinak než jako občan, tím, že jsem se účastnil voleb, tak bych jsem o tom přesvědčen, že by to bylo k dobru věci. A tím nemyslím zrovna na ty komické záležitosti okolo Pirátů, kteří jaksi ve své nevědomosti nám vysvětlují, že ani T.G. Masaryk nedoporučil, aby se lidé věřili, důvěřovali internetu. A on to myslel ten Michálek, on to myslel opravdu. Ano, ano. On to nebyl žádný vtip, to myslel skutečně. Ano. A ta moderátorka to vzala automaticky, protože viděla tam kulovaný. Ano, ano. A já jsem si, my jsme si dneska, jsme se o tom bavili zrovna s dcerou a napadlo jí, že jestli si to nevzpletla s Václavem Havlem, ale jako T.G. Masaryk, ale Havel taky moc nepracoval dobře s internetem, ale aspoň to viděl. Ale pravda je, že já mám ze školy, dokonce z vysoké školy právní, zkušenost, že když jsme se dostali k otázce, jak porovnávat politickou biografii, autobiografii prezidentů České republiky,
tak mě, myslím prezidentů od roku 1993, tak mě, a já jsem jim doporučoval, aby byli opatrní při zkoumání dat Václava Klause, Miloše Zemana a Václava Havla, protože tam je spousta balastů a věcí zkreslených a že oni nemají instrument, jak se toho vyvarovat, tak mě jeden z těch studentů budoucích právníků říkal, Havel, to myslíte toho, jak se o něm píše v novinách? A já jsem si myslel, že si dělá legraci. Pak mě to došlo, ptal jsem se ho, kdy se narodil. On se narodil v roce asi 89 nebo 90, takže pro něj Václav Havel byl otázka do kvízu, nebo to, on s ní neměl ten osobní. Bylo to prostě jako kdyby mě jste se ptal na osobní prožitky třeba Metternicha. To je moc daleko, ale třeba kdo se narodil těsně před mým rokem narození, tak třeba já nevím, Viktora Dyka a nebo nějaké i významné postavy, ale která trošku je už zahalena minulostí. A takže já na tu úpravu vstupu do toho občanského postavení v mladého člověka v politice docela věřím, že by to mělo být v nějaké době, kdy ten člověk může na sebe brát nebo může si být vědom odpovědnosti, kterou na sebe bere. Ať už volí do poslanecké sněmovny nebo do senátu. Ale pravda samozřejmě také je, že ta občanská odpovědnost ještě není dána větem. Vidíme, že máme už poslance a politiky ve vyšším věku a že jsou stejně nezodpovědní jako nějaký 21-letý například poslanec. Paní senátorka Šípová, Adéla Šípová. Aha. Za Piráty, ano. Když se vyjadřovala k pomníku na Klárově, to je k pomníku našim letcům, ano, ano. Tak ona, jejich 40 let, bylo jí těsně po volbách do Senátu, bylo 40 let, ano. Má asi 4 děti, nebo 5 dětí dokonce. A když měla říkat o tom rušení právníků, Pirátí pomníků, ano. Tak ona řekla, ten pomník bych na tom Klárově nerušila. Na tom se dobře jezdí na skejtu. No. To byl pomník našim pilotům zemřelým RAF. No, ale víte, on byl taky senátor. No, a přestože ten jeden, tedy ten český původník, který dělá Vladimír Preclík, tak ho odsuzovali celá taková ta dnešní střední stárnoucí generace českých výtvarníků nebo pražských výtvarníků, ale pak se tam taky objevily ty hlasy proti tomu britskému, tomu dovezenému z Velké Británie, protože nikdo neví, jaký to byl symbol. A on ten boj o pomníky je vždycky příznačný, víte. Všimněte si, že tedy dneska už máme sloup Panny Marie Vítězné postavený. Ty diskuse byly vášnivé okolo něj, ale teprve dneska při 400 letém výročí staroměstské exekuce se čeští historici nejenom začínají zabývat tím, co to vlastně bylo a jaký to mělo význam pro dějiny. A paralelně s tím mezi Piráty a TOP 09 v Praze sílí nebo je stále více populárnější představa, že na uprostřed Malostranského náměstí by měl stát zase pomník maršála Radeckého, o kterém zřejmě nic jiného nevědí, než že byl významným velitelem rakouské armády, který
se podílel na, řekněme, znásilňování severní Itálie a někdy i dost neúspěšně, ale nikoho nenapadlo si vzpomenout, že na tom místě, kde ten maršálek Radecký, ze kterého byl maršálek Radecký odstraněn jako symbol rakouské monarchie nebo rakousko-uherské monarchie, takže tam stál pomník Ernsta Denise, člověka, který se jako Francouz mimořádně zasloužil o obnovení myšlenky českého státu a tím pádem také Československa, že byl odstraněn protektorátním režimem přímo na příkaz německých nacistů v rámci odstraňování, jak doporučoval Kána Frank, odstraňování mýtického pojetí české historie. Pane doktore, máme 20. hodinu. Ano, prosím. My si dáme 4 hodinky přestávku, půjdeme se do občerství, pustíme tam muziku. A vy, vážení přátelé, po přestávce už teď můžete psát SMSky na pana doktora Zbořila a potom můžete volat ještě na 9 přímo do vysílání na telefon 731 720 756 ve 7:45 ho zapnu. Takže my si teď pustíme pár písniček a ve 7:45 se budeme těšit s panem doktorem Zbořilem zase naslyšenou. Je po přestávce a já ještě jednou vítám pana doktora Zdeňka Zbořila. Dobrý večer. Dobrý večer. A znovu musím říct, že jsem velmi rád, že jsme se zase viděli. A máme tady ještě dalšího vzácného hosta, dceru pana doktora, která tady nad náma drží ochrannou ruku. Takže taky dobrý večer ještě jednou. Děkuji. Podíváme se hned na vaše dotazy, protože jich je hodně. Takže nejdřív máme SMSky. Takže tady mi, jo, to je o včerejšímu dotazu, tak to je. Díky, pane kapele, jste skvělý. Máte přehled. Přesně tak to v Rakousku bylo. Petr z Prahy. PS, stačila mi fotka Kurce spolu se Sorošem a bylo jasno. To je, co mi tady objevila ještě, my jsme včera měli pořad. Mám každý pondělí svůj vlastní pořad, kdy jsem říkal, že nevěřím příliš k Sebastianu Kurzovi, protože to je lidovec. A podívejme se, jak lidovci v Evropském parlamentu jsou nejreakčnější, nejprotinárodnější, nejprotinárodní, že jo. Takže to bylo k tomu ještě, takže jdu dál. Tak, dobrý večer. Co říkáte, to už je na vás, ano. Spojení dělnické strany s tím Volným a také, že ministr Vojtěch propaguje očkování malých dětí proti covidu. Je to hnus a neměli by to rodiče udělat, píše a ptá se Jitka z Východních Čech. Tak jak vy se hodnotíte? Já se těm otázkám okolo covidu vyhybám, protože jako zdá se mi, že jsem okolo toho prošel i trochu na blízku, ale obracel jsem se na svoje přátele, lékaře a od pana doktora Entnera, který je velmi, řekněme, důvěrný přítel, tak vím, že, jak on říká, nikdo o tom nic pořádného neví. On říká, já čtu jenom odbornou literaturu, vysoce odbornou literaturu a musím říct, že ty názory jsou rozdělené i na té vysoké úrovni. Na 50 na 50, nebo prostě nějak jinak, ale v podstatě to svědčí o nejistotě. A to chování českých lékařů, českých vědeckých pracovníků, kteří se hádají mezi sebou o to, co s tím podniknout, tak je typické pro celý ten stav věci. Takže my jsme to
v rodině vyřešili tak, že já jsem se očkovat nechal, protože už jsem starý a nic se nestane, když bych odešel, a dcera ne, a chodí na pravidelné kontroly a zkoušíme, jak to v naší rodině dopadne. Navíc mám kolegu, jehož rodině se to objevilo ve třech generacích, ve třech stupních generací, a nejsou ani schopni zjistit, kdo kde se nakazil. Ale, ale mají samozřejmě strach, protože to nebezpečí je, že jsme denně masírováni takovou nezodpovědnou reklamou pro jednu nebo druhou stranu, pro nebo proti, ale dokonce si myslím, že i ty hádky třeba, které probíhají na České televizi, jsou pořád stále víc a víc motivovaný nějakým farmaceutickým koncernem, který má zájem, aby se to prodal. Já nechci říkat, že zrovna všichni musí vyrábět jedy, ale je to skutečně nebezpečné prostě nechávat to rozhodnutí o tom, zda očkovat nebo neočkovat, jenom na lékařích. Je to také moje osobní záležitost. A musím to buď risknout, anebo se musím chovat statečně. A samozřejmě, když se jedná o očkování dětí, tak je to o to ještě složitější, protože málo platné ten COVID řádí, ať už byl uměle vnesený do společnosti, nebo se objevil spontánně, tak tady řádí relativně krátkou dobu, než abychom mohli říct, že je určitá věková kategorie je náchylnější nebo méně náchylná, a že děti, které jsou jaksi neposedné a združují se mnohem snadněji než dospělí, takže jsou chráněni nebo podléhají více té možnosti, aby se to nějakým špatným způsobem projevilo. Takže já v tom v podstatě poradit nedokážu, a dokonce bych řekl, že se bojím radit o to. A že pokud bych mohl si dovolit, tak je jenom to, za co dokážu existenciálně ručit. Já jsem ještě neumřel. Já nejsem očkovaný, prodělal jsem ho taky. Prodělal jsem ho těžkej a pak jsem se dozvěděl, že bych měl mít a mám ty zkoušky na tu imunitu. Ano, že byste měl mít nějakou imunitu, no. Takže já jsem se taky očkovat nenechal, ale další spíš, co říkáte tomu, že se tady objevil ten poslanec Volný, který vystupuje tak, jak vystupuje, a že se spojil s dělnickou stanou. Já tady budu mít příští týden, nebo tenhle ten jeden z nejvíc je, budu tady mít předsedu dělnický stany, tak se budu taky ptát, ale jak vidíte spojení toho poslance, toho Volného bloku a dělnický strany? No tak on je jistě žádaný politik na kandidátku, protože je to nepřehlédnutelný politik, razantní, a řekl bych, že dokonce je i chytrý, že politicky, že se mezi těmi poslanci v poslanecké sněmovně, že je tam nepřehlédnutelný. To, že já jsem kdysi pracoval jako soudní znalec nebo přizvaný soudní znalec na ty takzvané extremistické posuzování činnosti takzvaných extremistických politických stran, mezi které taky byla řazena dělnická strana, ale to je jednak už delší doba. A to bylo před delší dobou, a pak taky jsem zaregistroval, pokud to stačím sledovat, že ti lidé stárnou a že se nějakým způsobem vyvíjejí. A kultivují. A oni už nejsou takovým tím otloukánkem těch zpráv Policie České republiky a Ministerstva vnitra, Bezpečnostní informační
služby, a pokud jsou, tak se mi zdá, že dost často se ty zprávy mýlí. Ale chápu tedy, že nějaká politická strana může považovat za pana poslance Volného za dobrou akvizici, protože je to výrazný politik a, jak jsem říkal, nepřehlednutelný. Další dotaz. Dobrý večer, přeji, skvělý host i pořad. Otázka, jaké je, pane doktore Vaše, jaké je geopolitické směřování současného Turecka? Děkuji za váš názor, píše posluchač Vojta. No, zajímavé, je to, snažím se tomu porozumět, dokonce i proto, že jsem kdysi začal studovat turečtinu, ve které neumím už pomalu ani poděkovat a pozdravit, ale ten problém Turecka není prostě jenom geopolitickou záležitostí posledních několika let. Ten problém začíná zase prostě díky tomu oslabení Osmánské říše a de facto k tomu, k té od doby její postupné likvidace, na kterém se podíleli mimochodem zase Velká Británie, Francie, samozřejmě Rakousko a Rakousko-Uhersko a samozřejmě také Velkoněmecká říše. Tím myslím to období do Atatürka, který vlastně vytvořil jakýsi precedens nacionalistického Turecka, přijal to, čemu se dneska říká evropské hodnoty, nebo alespoň na povrchu přijal evropské hodnoty, ale situace se výrazně a samozřejmě v jeho postavení geopolitickém také hrálo roli chování ruského impéria a Sovětského svazu, které nesměřovalo jenom na západ nebo na východ, ale také na jih. Dokonce to stremlení na jug bylo mnohem možná výraznější v 19. i 20. století než na ten západ nebo východ. Ale nás zřejmě by asi zajímala spíše ta otázka postavení Turecka po rozpadu Sovětského svazu a po změně politiky mezi Evropskou unií a Ruskou federací v následujících letech. Tam se postupně začala vytvářet Turecku Evropská unie a její předcházející formace slibovaly přistoupení k Evropské unii nebo k nějakému společnému trhu. A vždycky na poslední chvíli, když bylo třeba, se zjistilo, že v Turecku se nedodrží lidská práva, což je takový bič na všechny neposlušné. A ten příslib, že bude Turecko plnoprávným členem Evropské unie nebo evropských společenství, trvalo více než 40 let. Bylo jenom otázkou času, kdy v Turecku se objeví politik, který se rozhodne s tímto skoncovat. A ten pokus o státní převrat v Turecku nedávný, který inicioval to rozhodné vystupování Erdoána, je velkým katalyzátorem vývoje. Nezapomeňme, že také už před několika lety vznikla ta geopolitická tendence k vytvoření té turkické šestky nebo šestky turkických států, které některé jsou více, druhé méně ortodoxní z hlediska islámu, ale chtěl bych upozornit, že ještě před 3 lety se na setkání té turkické šestky mluvilo
rusky a v poslední době, že už se tam, že jednacím jazykem turečtina velmi podobná azerbajdžánštině a samozřejmě i té uzbečtině, ale je tam zajímavé to, že jsou to také země, které tendují svojí polohou k tomu kaspickému bazénu, neboli k nejlepší, nejkvalitnější naftě. I když samozřejmě Kazachstán má taky silnou nacionalistickou tendenci v poslední době, ale a není tak ortodoxní jako ty jiné země. Zajímavé je, že nejméně ortodoxní jsou ty, co byly součástí Sovětského svazu, a v samotném Turecku se ta proměna nebo transformace do nějaké nové moderní podoby nesouvisí s nějakými evropskými hodnotami. Ta souvisí s, někdo tomu říká, s obnovením Osmanského impéria, ale rozhodně se zklamáním z toho, že to spojení s Evropou a s tou její hrou na lidská práva a vzájemné porozumění přestali mít trpělivost v Turecku. A že to dělají způsobem, který je nám až jako nepřátelský, tak se nemůžeme divit. No tak oni Turci tam mají velmi silnou, v podstatě v Evropě velmi silnou pátou kolonu. No samozřejmě. A hlavně v Německu, takže ona musí Merkelová s nimi jedna opravdu v rukavičkách. Jdeme dál. Dobrý večer, vážení pánové, díky za výborný pořad se skvělým hostem a dovolte mi v kontextu povídání o britské zahraniční politice poprosit pana doktora, zda by mohl zmínit více událostí v Řecku na konci druhé světové války a po ní. Traduje se, že na jaltě Churchill by obětoval Stalinovi i Řecko, ten mu řekl, že ať si ho klidně nechá. Britské jednotky tak začaly čistit Řecko zejména od levicových partizánů, kteří předtím nejvýznamněji přispěli k osvobození. Děkuji za odpověď, Jirka z Pardubic. Ano, ta zřejmě domnělá dohoda nebo spekulativně ustanovená dohoda z té noční schůzky mezi Stalinem a Churchillem, kde si na papírky vyměňovali názory na to, kolik vlivu by měli uplatňovat tyto země, nebo obě země, myslím Velká Británie a Sovětský svaz, v některých státech po konci druhé světové války, tak má jisté iracionální jádro, protože o tom oni mluvili, ale mluvili jaksi už tehdy bez jednoho hostinského, to bylo bez Spojených států. A byl to pokus skutečně Winstona Churchilla se zachytit nějakým způsobem na Balkánu. To je ten jeho smutek z té galipolské operace a má to různé souvislosti, ano, který byl v podstatě jeho důvodem jeho odstavení z britské politiky, než mu pomohla ta druhá světová válka. A právě to spojenectví se Sovětským svazem a Josefem Vysarionovičem. Ale to chování po roce 45, po skončení války v Evropě, je samozřejmě ostudné. To byla krutá občanská válka, kterou my jsme vlastně svým způsobem pocítili v přísunu řeckých dětí, se kterými já jsem ještě chodil do školy, do základní školy, dokonce ještě na univerzitě jsem je potkával
už jaksi jako dospělé studenty, ale byli to potomci těch řeckých dětí, emigrantů, těch řeckých emigrantů, ale dokonce obětí. Já jsem měl velkého přítele Andrew Rossose v Torontu, na Torontské univerzitě, který byl to řecké dítě, které se dostalo do Československa a 20 let ho jeho rodiče hledali prostřednictvím Červeného kříže, protože rodiče byli v Kanadě, on v Československu a neměli jediné zprávy. Takže jakési humanitární ohledy Britové tam rozhodně neměli. Ale hlavně ta válka, ta likvidace toho protinacistického odboje, který byl mimořádně krutě potlačován s německou branou mocí a najednou se dostal do soukolí mezinárodní politiky a byl pokračující obětí toho režimu, o kterém pak už i Britové, režimu řeckých plukovníků, o kterém později i Britové už mluvili jako o fašistickém režimu, připomínajícím ten režim v Chorvatsku nebo v Itálii, tak to je jedna ze špinavých stránek dějin druhé světové války a nekončící druhé světové války. Pro Řecko ta válka neskončila 8. nebo 9. května 1945. Tak tady zase dotaz na kandidaci spolu, takže to jsme o tom hovořili a já znovu říkám, že tady budu mít předsedu dělnické strany Tomáše Vendase, kde se ho na to budu ptát, takže to je zbytečné, abychom se o tom už bavili. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Jaký má pan Zbořil názor na přijetí eura v České republice? Děkuji, Michal 62. No, to je opravdu otázka pro ekonomy. A to proto, že i přesto, že je to také politické rozhodnutí. To jistě, ale já bych byl opatrný v tom rozhodování se o přijetí eura, protože ono také to závisí na stavu ekonomiky české a její návaznosti a podřízenosti třeba té ekonomiky německé. Jo, málo platné, ta německá ekonomika je dominantní a pokud se mocní ekonomové a finančníci v těch nadnárodních korporacích, které, jak jsme o tom mluvili, realizují svůj zisk v Německu, rozhodnou, tak oni nám to dokonce nadekretují. Ale já bych věřil na opatrnost třeba Václava Klause nebo i Miloše Zemana, ačkoliv se trošku v tom vztahu k přijetí eura liší, ale jsou si oba vědomi úskalí a toho, co by to mohlo udělat nejenom s českou korunou, ale s českou ekonomikou. Že? Tak on Václav Klaus je proti přijetí eura a Miloš Zeman, že je, ten říká, že by byl pro přijetí eura v případě, že by z eurozóny vypadlo Řecko, ano. Protože, co si budeme povídat, existuje Euroval a například Slovensko drtí ty povinné kvóty peněz, které musí posílat Řeku. Ano. A tohle by hrozilo i nám. Ano. Už takhle jsme zadluženi až do pátého kolena. Takže... No, je to, bohužel je to něco podobného, jako když se likvidovaly koloniální režimy v Africe nebo i v Ázii, tak po nich zůstávají různé dluhy. A ty dluhy se splácejí v nějaké měně a dost často to vede k znásobení té zadluženosti. A takže rozhodování o přijetí eura by mělo probíhat pro určité kvalifikované diskusy a ne na základě dohadování se
nějakých, promiňte, strejců v poslanecké sněmovně nebo v senátu. Protože většina těch lidí, kteří tam sedí a kteří o tom mluví, jsou informovaní jenom z druhé ruky, mají samozřejmě své rádce a poradce, ale málo kdy víme, co ti rádci a poradci, jaký cíl vlastně sledují. Ano, ano, kdo je řídí. Kdo je řídí, že? Přesně tak. Jinak pro vás, pro posluchače, naším častým hostem nebo občasným hostem je makroekonom Karel Janko, a už jsme se spolu domlouvali a už pracuje na příštím pořadu a je jedno z ten témat je právě taky, co by nám euro dalo a vzalo. Takže to budeme se o tom bavit. Jenom ještě k tomuhle tomu euru, pane doktore. Co říkáte na to, že v případě, že by přijal stát euro, teda Česká republika, tak by nemohla v podstatě hejbat se s kurzem. Teďka jsme zase, nedávno jsem četl, že Česká národní banka intervenovala, aby se snížila koruna, protože moc tvrdla kvůli exportu, ale tím pádem, jakmile si převezmeme euro, tak už to nebudeme tyhle ty pohyby dělat my, ale bude to dělat centrální banka evropská. Je to samozřejmě zvyšování závislosti na té centrální, nebo je to zvyšování závislosti na centru, které postupuje v mnoha ohledech v různých sektorech sociálního, ekonomického života země a Evropy. A samozřejmě také je tam velké nebezpečí toho, v jaké kondici je samotná Evropská unie, protože to není tak jednoduché, že by to byla kvetoucí zahrada. A viděli jsme, že jenom nekvalifikované rozhodnutí německé kancléřky o tom osídlování Evropy. A ta její představa, že to zvládneme, jak říkáte, tak se ukázalo, že to zatím nezvládáme. Třeba se to podaří, to já nevím, ale je to skutečně moment ohrožení, a tu nemluvím o nějakém válečném konfliktu nebo o nějakém lokálním konfliktu uvnitř Evropy, který může ty poměry vážně narušit. Co říkáte, já teďka si dovolím položit otázku místo posluchačů já. Co říkáte, pane doktore, na to, že francouzský vysloužilí generálové a přidalo se k tomu už hodně, asi 60 tisíc činných ve službě, napsali otevřený dopis Macronovi s tím, že se musí konečně něco dělat s tou, řekl bych, nespoutanou migrací, protože jenom ve Francii vzniklo přes 6 tisíc měst no-go zone, kde už se bojí i policie a jediný, kdo se tam odváží, tak je to armáda těžce vyzbrojená v těch dopravních prostředcích vojenských. Tak přidali se k tomu 124 generálů ve Spojených státech. Co říkáte na to, jak na to reagoval Macron, který jim pohrozil, že jim veme? No, on přehnal tu svoji rozhodnost při tom prvním dopisu, protože on tam vlastně byli jenom penzionovaní. Ano, 24. A on se domníval, že si může dovolit jim nějakým způsobem pohrozit, dokonce tedy nechal to vyslovit ministra národní obrany, který řekl, že by ti generálové měli vrátit hodnosti a suspendovali. No jo, jenomže to vyvolalo ten druhý dopis, kde už byli ti generálové, ti muži v ohni, nebo jak oni se tam nazvali, to znamená lidi, kteří jsou v aktivní činnosti. A to už je takový zvláštní, protože to svědčí o tom, že jednak prezident, který má dost rozsáhlé pravomoci v řízení armádních složek a v omezování jejich významu,
tak že se projevil trochu bezradně, ale na druhé straně nezapomeňme, že zase to téma migrační a imigrační je pro Francii nebo pro francouzská média nebeskou manou z nebes, protože mají o čem psát, zejména v těch velkých městech, a to řešení toho problému není samozřejmě v tom, že se budou poskytovat imigrantům nějaké výhodná ubytování, pomoc v případě nezaměstnanosti a tak dál. Jan Eichler o tom napsal hezký článek ve Vojenských listech, kde vysvětluje ten problém, řekněme, ze sociologického hlediska, a říká, že to souvisí se stavem věcí veřejných ve Francii obecně, nejenom s těmi no-go zónami, že to závisí na politickém uspořádání, na vedení země, a že to taky samozřejmě může vést k snížení autority prezidenta Macrona, ale zároveň upozorňuje, že pokud tento, řekněme, exponent mezinárodního kapitálu, když to řeknu tradičním slovníkem, padne, tak že se tam samozřejmě objeví někdo podobný v jiném provedení. Jo, to, no, že... Zatím to vypadá, že by se tam mohla objevit Marine Le Pen. To si myslím, že je jenom iluze. Nejenom pana Okamury, který předpokládá, že Marie Le Pen vyhraje volby. No tak, jsou tam už statistický ty výzkumy veřejného mínění. Ale ty byly i před minule taky. Samozřejmě, ale to ještě není horká fáze a víme, že výzkumy veřejného mínění jsou spíše nástrojem tvorby veřejného mínění, než jeho výzkumem. No ale proč by teda francouzský tisk psal ve prospěch Marine Le Pen, když vytváří ten protože je to mínění? Protože je to ta krev té senzace, že jo? Zatím je... To psal to Le Monde. No, to dneska neexistují seriózní noviny v západním světě, jsou na tom stejně jako ne tedy jako Blesk zrovna, ale nebo některé naše noviny, ale to, co třeba se objevuje v britském tisku, to je na hranici bulváru, že? A pak jako v samotném štábu Marine Le Pen přece došlo k několika změnám. Jednak to začíná tím jejím rozchodem s otcem, který ať už byl jakkoliv starý, tak byl dlouho ve francouzské politice a postupoval velmi promyšleně. Pak je tam ten případ jeho dcery, Zlato, jak se jmenuje ta dcera? Marion Maréchal. A ta je bezbodná. A která je vzdělaná i jaksi ve společenských vědách, no jo, ale už se vzdala politiky. Hmm. Už je jako zřejmě bude působit jenom na akademické úrovni, a to my nevíme, jak na Marine Le Pen pak reagují ty roztříštěné regiony, které se v tom druhém kole vždycky sjednotily proti někomu, nějakému představiteli Front National. Tak ono v podstatě minule si to prohrála sama Marine Le Pen, a to protože, a zase se jednalo o peníze, jako vždycky, tak Viktor Hugo měl pravdu. A ona totiž řekla, že pokud se jí podaří a bude prezidentkou, takže bude pracovat na to, aby vytvořila dvě duální měny, to znamená frank a euro. Euro, s postupným vytlačením eura a přechodem na čistě jenom národní měnu frank. S tím, že může potom ta země mnohem lépe ovlivňovat ekonomiku.
A teď ale ty střední vrstvy, a to jsem taky četl potom, teda překladu na francouzské neumím, a že se najednou zděsili, pane doktore, no jo, my máme ale všechny úspory na starý kolena v eurech. Oni nám je teďka, ta Marine Le Pen nám je teď sebere, dodá nám tam a Bůh ví, dá nám tam frank a Bůh ví, jak to, jo, jaký to bude kurz, když my přijdeme o peníze. A taky nevolili. Tím si to prohrála, protože to byl skok. Já nevím, jestli je to přesně tak, ale je pravda, že francouzští voliči nebo občané Francouzské republiky jsou dost spořiví a obávají se toho, jak se zachází nejenom z jejich, ale i ze státními penězi. Nezapomeňte, že kvůli tomu se svrhla monarchie a popravil král. Protože neuměl vypočítat, jak správně vybírat daně. A ty aféry 19. století, pády vlád a režimu a dokonce i ta nejistota třeba v 50. letech po druhé světové válce právě souvisí s finanční nestabilitou ve Francii. A málo platné tím, ono je hezké se považovat Evropu za vedenou Spolkovou republikou Německo a francouzským prezidentem, ale ono je to taky trošku znouzecnost, ono to tak přesně nefunguje. Ono už jenom mezi tou francouzskou a německou ekonomikou existuje jakési napětí a nezapomeňme, že ty banky, které financovaly Adolfa Hitlera až do května 1945, byly nejenom britské a říšská banka německá, ale taky francouzská. Že? A ten finanční svět trošku se chová nezávisle na veřejné mínění a někdy ho bere, když se mu to hodí, tak ho bere vážně a někdy ne. A může klidně Marine Le Pen, stejně jako Macrona, odstavit dokonce i pomocí nějaké sexuální aféry, ke které už tam jednou došlo. Takže jsou, ty prostředky jsou nevybíravé. Takže může se jich i zbavit. A může se, já bych spíš věřil na to, že se objeví nějaký nový kandidát, třeba na prezidenta postupně, a nebo nějaká jiná osobnost než Marine Le Pen, že bude nová, protože ona, víte, ona je jaksi psychologicky už unavená v tom. Je tam dlouhá. Už je tam moc dlouho a to někdy v politice jako vadí, i kdyby ten člověk byl jako politik milionový. Je to málo platné divadlo a když se díváte na divadlo jednoho herce, tak to baví jenom chvilku. Tam ještě jedna věc by mě zajímalo, to mám z osobní zkušenosti, že tam v podstatě existuje mezi lidmi, mezi národy, tam nevraživost mezi Francouzi a Němci a to tam už z postaletí a je to tak dalece, že já, když jsme byli naposledy v Paříži, bylo to na posledních, za vteřinu 12, než se to tam, a to už jsem psal článek, že je v Paříž černala, tak já jsem hlupák, se chtěl francouzsky nějaký, říká mi to starší paní, zeptat německy na cestu. No to jsem si dal. Jo. Pak mi tam někdo říká, to musíš anglicky, že německy oni nesnášej. A pak jsem to zkusil na letišti. To bylo letiště Charles de Gaulle. A tam jsem schválně ty zřízenkyně, taková černá byla. Tak jsem si ptal německy, protože tam psali všechny řeči, které mluví. Neřekla mi nic. Tady jsem se šel zeptat anglicky, no tak už se tomu věnoval. Jakmile tam promluvíte německy, tak no, nemají to rádi. No tak to byla vlastenecká
vlastenecký personál černé pleti. Ano, vlastenecký personál od někud z Mozambiku. Ten je víc francouzský než rodilý Francouz, ale já bych to nepřeceňoval. Ten jednak tedy samozřejmě na ty napjaté vztahy mezi francouzsky hovořícími a germánsky hovořími i v těch různých německých nářečích, ty jsou v podstatě od vzniku Svaté říše římské a od vzniku francouzského království. Pak je tam ta animozita, která je samozřejmě daná tím sousedstvím. Vždycky se nemají rádi sousední občané sousedních států, než ty už to Portugalsko je jim milejší než Španělsko. A pak samozřejmě ta společná krvavá historie, která alespoň od toho 17. století je plná nekonečných konfliktů, včetně toho vrcholících nejenom napoleonskými válkami, které vlastně pomohly vzrodu té velkoněmecké říše, ale a nového politického systému po roce 1848 a pak 1870, ale také samozřejmě ten horor první světové války. My taky používáme někdy ten výraz velká válka, ale my si vůbec neumíme představit, jak velká byla ta válka, jak to zasahovalo všechny francouzské rodiny a jak je to dodnes nějakým způsobem živé. Samozřejmě jako archetypálně, že jo, to je druhá věc, ale ty archetypy se obvykle a předsudečnost se objevuje v okamžiku, kdy teprve dojde k nějakému konkrétnímu třeba ekonomickému napětí nebo politické nestabilitě. A pak se nakonec vytáhne i ten Karel Veliký na pomoc nebo Napoleon, anebo Adolf Hitler. Že? Tak já bych řekl, že já jsem se tam bavil s lidmi, tak a pak jsem se dočetl, že jsem to zajímal, že ono to opravdu se to nazývalo Velká válka, protože to světová se tam dala až potom. A mluvil o tom i můj děda, který ji zažil na vlastní kůži. A ti lidé, ty Francii, mají skoro v každé rodině někoho z předků, který tam buď padl, anebo tam byl. A já jsem starý chlap a já jsem napsal knížku Osud legionáře o mým dědovi, protože to měl úžasný, ten nakonec skončil jako francouzský legionář s 37. pořadovým číslem. A tak mi hodně často vyprávěl, co všechno zažili za ty velké války. On zažil i druhou válku. Ano. A on říkal, ne na frontě, že ta první byla, co se týče masakru a utrpení vojáků, byla horší. Ja, takže tam možná ta velká válka je u těch Francouzů víc zakotvená ve vztahu k těm Němcům, než bychom možná řekli. No tak moje dcera tam žije v Lotrinsku a na hranici mezi Lotrinskem a Alsaskem Lotrinskem a tam to už jsou generace dvě, tři od té velké války a přesto to tam je, jak říkáte, pomníček v každé vesnici s velkým seznamem jmén, ale také je tam takovej, pokud najdete film z francouzské provenience, tak o první světové válce, tak vždycky tam najdete ty hrůzy té zákopové války. Válka kulometů, válka děl a oni jsou naprosto v těch filmech neúprostní v odsuzování francouzské generality, tehdy, která hnala ty masy vojáků proti těm kulometům. A pokud to přežili, tak spadli do nějakého bahna mezi krysy a prožívali tam další utrpení.
Ne, že by to na té německé straně bylo lepší, když jedete okolo Verdénu nebo okolo těch bojišť na Marně, tak vlastně vidíte, co to bylo za zoufalství. Tam se pomalu celé 4 roky bojovalo na úseku 20 kilometrů a někdy se postoupilo o 5 dopředu, po druhý o 10 a někdy i o víc, ale zase se to vrátilo. A já mám takový zážitek, který je tedy český. Já jsem tam jel jednou okolo Verdénu a nějak jsme zabloudili a jeli jsme mezi těmi poli s těmi kříži a bylo takové divné počasí, pršelo a byl tam skutečně ten šedivé bláto, jak se ukazuje v těch tam, filmech. A bylo 8 hodin večer a já jsem měl pocit a nikde nikdo. A já jsem měl pocit, že musí najednou z toho bahna vstát ty, když ne přímo ty neboštíci, tak ty kosti těch neboštíků a že mi budou něco žalovat. A to jsem člověk, který tam přišel zdaleka, že jo. Mimochodem u toho Darny, kde váš tedy otec nebo děda nastoupil do té československé jednotky, tak je smutné muzeum připomínající to ustavení těch prvních oddílů, kam Česká republika nebo Československá republika za přítomnosti Petra Pidharta dokázala dodat nějaký kovový sloup vzpomínkový a už nezbyly peníze ani na záchranu toho archivu, který tam je, kde jsou mimochodem kuriózní časopisy o Milanu Rastislavu Štefánikovi, který tam byl a prezidentu Benešovi pozdějším a tak dál, ale je to tam, prostě to je zapomenutá vesnička Dárny a ti Francouzi, když my jsme tam byli, možná, že je to teďkon lepší, v lepším stavu, ale tam je starý pán, který je nějakým způsobem spojený s velkou válkou a ten tam o to pečuje. Jo, my jsme na ty francouzské legionáře tak trošku zapomněli. Jo. Zapomněli, právě proto jsem napsal tu knížičku. No a byli přítomni v té válce kulometu. Ano, byli tam. Vážení přátelé, krásně se povídá s panem doktorem Zbořilem, ale už nám skončil čas, takže se musím rozloučit. Děkuji, že jste si za nás udělal čas, děkuji, že jste měla, že jste měla dozor nad tatínkem. A já se ještě zeptám, teď dokud je v léto, že v zimě nechci tak já bych se ještě zhruba tak koncem července ozval, pane doktore, že bychom si znova popovídali o nějakém tématu, co bychom se domluvili. Ano, dobře, já jenom nechci to slibovat moc napevno, protože to zdraví zas už přece jen mi tolik neslouží, tak abych pak nevypověděl nějakou svoji povinnost nebo slib, jo. Ale samozřejmě já budu rád, když si budu moc popovídat někdy nikoliv příliš vědecky, ale s o to větším zájmem a takovým intelektuálním nábojem, který se obvykle u těch vědeckých diskusí stále víc a víc vytrácí. Že? Víte, já ještě úplně na závěr, já strašně miluju starý český přísloví a citáty o Češích. A jedno český přísloví říká, čeho je moc, toho je příliš. Když je moc vědečna, ano, tak je to příliš. To za prvé a za druhý. Já naprosto nenávidím používání cizích slov. Já se snažím i v těch knížečkách, i v těch materiálech, co dělám, tak se snažím používat pouze české slova. Česká slova. A mnohdy se mě lidi ptají, že ani nevědí, co to slovo je, no, protože se vytrácejí. Já jsem jednou pronesl, že se nám tady ta obloha kaloubí. A oni nevěděli, co to je kaloubí, co v životě neslyšeli, nebo vyklučit. Ano.
Jo, to jsou, a já právě to ne, víte, ona je to taky trošku trik ignorantů, kteří si, aby nemuseli používat, aby nemuseli přesně definovat nějakou situaci, nějaký pojem, nějaký stav věcí, tak použiju třeba anglické slovo. Velká moda, to nemluvím o tom dřívějším, o těch dřívějších jakobínek, kteří pořád měli všechno jakoby a těch nových televizních povídálcích, kteří stále mají něco nicméně. Ale mě jde přímo o ta klíčová slova. Prostě když někdo řekne desinformace, a je to dokonce člověk v pozici zástupce šéfa nebo šéfky Evropské komise, tak s tím, s prominutím, ať jde k šípku. Ať mluví o lži, o nepravdě, o vědomé nepravdě, o lži použité záměrně k oklamání druhého za dosažením osobního prospěchu. Ať nepoužívají pro Boha slovo extremismus. No dobře, tak někdo se chová extrémně, někdo neextrémně, ale když řeknu extremismus, tak mluvím o jakémsi amorfním hnutí, které může být politické, vojenské, teroristické, to může být cokoliv. To může cokoliv. Být přesně tak cokoliv. Ano, ano, ano. A ta čeština, málo platné, by měla od školních let vychovávat k jasnému a přesnému vyjadřování. Stačí si přečíst nějakou básničku českého básníka, nikoliv tedy novátora a experimentátora s poezí, ale taková ta obecná říkanka, aby věděli, že třeba slovo čest práci není komunistický vynález, ale že se to rodí u Svatopluka Čecha. Zaprvé to samý 1. máj, no, ty děti vůbec nevědí historii. No nic, nebudeme to. Pane doktore, díky moc, vážení přátelé, musíme končit. Já se s vámi loučím, pustíme si písničku a předám vysílání z Svobodného rádia ze studia Beta dalšímu studiu. Ode mě ze studia Beta je to všechno. Přeji vám dobrou noc.